Ahoj. Tak, já jsem Richard Krajčo a dneska byste se mu měli strávit můj takový den, nejspíš zcela pracovní dnes. Ale začnu klasicky ten svůj den, jako vždycky. To znamená, snídaní jsem nestihl. A čeká mě tam moje obvyklá snídaně, což je kafe a cigáro. Takže teďka mám tak půl hodiny na to, abych se trošku probral a všechno to začne. Já taky, ahoj, čau. Kancelář, ty vole. Tak jedeme do Gongu na zkoušku, nejdříve na zvukovou zkoušku, na takový speciální koncert. My jsme u nějakou dražbu, vlastně na charitativní účely, a ten výherce, pan Bohdan, tak ten koncert věnuje dětem z dětských domovů. Pro mě vlastně Ostrava je furt svým způsobem domov celá. Jakoby aspoň v srdci. Že já si myslím, že když si jednou Ostravák, tak si navždy Ostravák, že to nejde změnit. Já jsem vlastně na to hrozně pyšný a hrdý. Vlastně mám jeden takový domov tady v autě. Tady to taky trošku vypadá, je tady bordel, je to takový můj pojízdní obývák. Potom bydlím v Praze, protože tam mám práci. Ale asi nejvíc jakoby doma jsem teďka na statku v Krkonoších. My jsme skončili zkoušku zvukovou, trvalo to trošku déle, protože jsme dlouho nehráli akusticky, tak jsme se tak jakoby říkali, co budeme dělat, jak budeme dělat a tak. Je 3:15, já jdu za klukama do šatny, probrat nějaké organizační věci, co se udály a co se děje ke Krištof Campům a tak. A v 5 hodin to začíná. Skáču z kraje parapetu, ještě 30 patr. Mám se k světu, prsty propletené, s tuhou, oči skryté duhou, druhou šanci, kamerový zkoušek, do komparzu, na ten život pouští. Vom si kresu, nezvítězím a opouštím. Jsem překvapený. Bylo to dojemné. Bylo to strašně brutálně dojemné a u cesty jsem chtěl strašně brečet. Když jsem viděl ty, nevím, 4, 5 leté holčičky, jak to zpívají úplně z plná hrdla, tak prostě mě to jako dojalo, no, rozsekalo mě to. A byl jsem překvapený, kolik těch dětí ty naše písně zná. Tak jo, tak dnešní den pracovně končí docela brzo, je 8:45 večer. A my jsme skončili koncert, udělali 2hodinovou autogramiádu, děti chtěli mít památku. No a teďka je před náma 4hodinová cesta do Prahy, takže doma budu někde kolem 12:30.
a zítra ráno vstávat a koncert další, tentokrát vlastně vyvrcholení naší charitativní sbírky. Tak, to bude poslední záběr, jo? To, co natočíš. Pozor, zavírají se dveře. Tak.